Naše vedoucí taneční skupiny Sheila Al Fayoum. Která trta? No kam se díváš ty tady? Na kterou, kterou? Tady, trava tady. Ok, jo. Můžu si vás natočit? To je krásná. Tady, po zaslouženém výkonu ve Selahy, Verča, papá, jablko, svou úrodu. Zase nic nezbylo. A tady, slečinka z Alexandrie. Ano, já prostě jsem upacená z obuvy této alexandrijské ženy. Krásné, krásné. Ano. Jaká jsem z Alexandrie ponožky. Pojď se na ní. A toto, co se tu kření? Ale já tě netočím. Já tam nahrávám. Na ní můžeš natočit, jo? Jo, tady, ano. A první hláška, mě nenatáčíte, já jsem stydlivá. A teď jste to slyšeli, teď jste to slyšeli. Lení, přebejte, abys mě mohla natočit. Kdy to? Kdy to? Není rohlíka, takže chcete být na pódiu a já tam se budu plátat mezi lidmi. Hele, tenesko, já ti mám ráda, ale... Tam je nám se něco říct, povídej. Je to náročný.